ako uvidíte sami. A Míku, lásko, tohle je pro tebe, jo? Bylo to pro nejvící. To nastavit. Mi říká producent, já ti tam udělám tečky. A já, ne, to je tady. A jo, vyfotil mi. Tak. Neumíte jenom napět? Je to piano nebo klavír vlastně? Co to je? Piano? Pianino je to, jo? Klavír? Tak je to klavír. Že za ty peníze, co pianino? Nebo teda to načovat? Kolik je to? Prosím vás, neumíte jenom na klavír? Jste tady... Umíš na klavír? Nechceš. Barmani, co, kusy, nehážete s nima. Ty? Umíš? Tak fakt umíš? Tak pojď. Jak se jmenuje? Marek. Marek. To je moje nejoblíbenější. Je, to si to jste hodně, Marku. Tak jdem. Jiný čas. Počkej, ještě dáš. To se musí dát ta druhá ruka, ne? Počkej, no. Počkej. Jirka chodí týdně maminčiny noty, si provedl jeho jedna celá velká
zpracování odpověz, listuju katalogem, nejpřitažlivější, že? A našel jsem tebe, samozřejmě v kapitole jsem. No, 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 no,